to napsal. No ale ty hovor, jsi opravdu den v práci. Nebylo to vůbec zlé, teda 5:45, když jsem vstávala, tak jsem si říkala, co jsem to provedla, že jsem mohla jít do práce až v pondělí, no, ale pak to bylo takové veselé v té práci. Nebylo tak zas moc lidí, no a byla tam narozeninová oslava, takže to bylo taky výborné. A do toho jsme měli vtipné diskuze. Třeba se mě můj vedoucí ptal, jaké tvrdé drogy jsem brala. A jsem mu řekla, no žádné, asi jsem ještě neměla příležitost. Asi se s tomu prostě jenom nedostala. Je to tak. A čekala mě tam jedna bomboniéra od nějakého pacienta. A dostala jsem ještě další, což se normálně nestává. Takže dneska to byl velmi úspěšný den. Do malého kopečka. Není to tekuté moci. Já vím proč. Vajíčka. To byly nějaké planetky, podle mě. A
A tak on mi je dal, protože já jsem ho poprosila, jestli by mi nějaké nenašel v přírodě a on říkal, že jí má doma spoustu. A Marta říkala, ať si je tu dám, že ulity jsou symbol smrti a že je dobré to mít furt na paměti, že to jednou přijde. Tak, je to tak. A až bude postel, tak už bude všechno. Už to bude dobré. Už mám hotovou postel, ale nemám na ní správně barevný olej prý. Tak ještě ne. Čau, koza. A ovečka, budeme schované. A jej, kdysi Mechové království, moje a Marti. Ono to kdysi vypadalo trošku jinak, bylo to zelené a my si tam furt hráli spolu. A my jsme tam i měli jakože takový trůn a my jsme tam furt jako byli a hráli si a takže tady se odehrávalo moje a segřino dětství. Ne, my jsme tam třeba i chodili kakat, jakože my jsme běželi domů pro toaleťák a potom jsme se šli radši vykakat tady, že my jsme šli domů. Myslíš asi to, že jsem prostě se jako spala asi, nebo něco takového a teď tak ležím a cítím, že tam něco tak jako tahá v tom krku. A tak to tahá a cuká a co si, kde si? A si říkám, kde to jsem, co to jsem? A říkám si, aha, asi jsem někde na té operaci. A teď jsem chtěla polknout na rychlouce, ale já jsem měla v krku tu trubku a tak jsem tak jako šla chrčet a ten pan doktor asi říká, paní už se nám probouzí, tak to musíme rychle dokončit. A tak to bylo takové trošku nepříjemné, protože mi to došlo, že vlastně asi ještě nemají úplně konec, ale nicméně mi to jako došlo, že to je všechno v pořádku. A já jsem měla úplně potom takovou hroznou radost, že jsem se probudila a tak to bylo celé takové dobré a tak jsem byla ráda, že jsem zase zpátky. To bylo taky milé. A pan doktor říká, tak je zpátky a usmívá se, to je v pořádku, takže všichni byli v pořádku. To je pěkné. Tak říkáš afirmace, jo? Tak na každý měsíc je jiná.
Tenhle ten měsíc je všechny nástrahy jsou zdrojem růstu. Tak to mi přijde, že to tak jako rozhodně smysl dává. Protože když se chceš někam posunout, tak většinou to není úplně zadarmo. Já jsem si přečetla 1. srpna, což byla neděle, po té velké fatře a v pondělí byla ta zpráva, že byt se bude prodávat. No. $5500. Kolik? 5500. Čeho? Převýšení. A kilometrů? 101. Zůstala jsem solitér. Ve svém věku. No, je to pokročilý věk. Takže se to tak vybírá. Nestalo se jako nic hrozného, ale myslela jsem si, že to bude všechno jiné, že už tak nějak budu žít jiný život. Takový víc možná usazenější, a že budu řešit jiné věci, než kde jsou občerstvovačky na Beskydské sedmičce třeba. No. A tak jsem pyšná na to, že i když to tak není, že to může být i tak jako dobré, že to může být hezké a že nejsem smutná z toho, co se vlastně stalo. Ba naopak, bylo to všechno dobré a věřím, že to tak mělo být. Co jinak bych podle mě plno věcí fakt jako nevěděla. Jako fakt, ale... Tak, toto je prosím mé dílo, namalovala jsem si kamínek, možná kámen a měla jsem za úkol nějako stvárnit, jak bych si představovala, aby vypadal můj život budoucí. Bylo jedno jak. A tak já jsem si našla kamínek, kámen teda asi, a to bylo znamená, když jsem měla nemocenskou, svoji první nemocenskou v životě. A protože jsem byla tady na operaci štítné žlázy, mám hrozně hezkou jízvu, skoro nejde vidět, teď jsem se ani dívala, že ji skoro nevidím. Tak, a takže jsem měla hodně času a bylo to hrozně pěkné období, když to tak vezmu zpětně, protože mě nic nebolelo a měla jsem za úkol jako opravdu odpočívat fyzicky. A tak jsem měla fakt tak jako čas, si myslím, být víc sama se sebou. Takže to byl příhodný čas a nakreslit si toto. No a řekla bych, že mám jako relativně prostá přání, která ale možná nejsou tak jako úplně snadná, i když vypadají prostě jako mít k sobě někoho, s ním mít nějaké potomky, chovat s ním nějaká zvířátka, mít s ním možná nějakou zahradu, nějaké hezké útulné místo k bydlení a aby to bylo někde v hezké přírodě. Takže ono to není jako zase, a myslím si, že to jako asi nechci zase tak strašně moc, ale asi to není jen tak někdy.
Stalo se, že Ondra Tabárka odešel nahoru, do nebíčka. No, utíkal závod, na který se moc těšil, připravoval a byla to pro něj velká věc. No. A stalo se, že to nikdo ještě nevíme, co se moc stalo, ale... Kdy se to stalo? To se stalo teď ve středu vlastně, ráno někdy. Takže ve středu, dneska máme pátek. Dneska máme čtvrtek. Dneska máme čtvrtek. To bylo včera ráno. Mně přijde, že to je hrozně dlouho. No, a Ondra umřel. A je to hrozně smutná věc, protože s Ondrou byla sranda a byl to hodně dobrý kluk, si myslím. Ale to já třeba, když jsem si třeba dneska, tak jako, já jsem se koukala na ty zprávy na telefonu, co jsme si psali a to byly takové dlouhé jako zprávy o takovém tom, kdo chodil do skautu, kdo měl jaké přezdívky, takové to hezké, jakože a co by kdo kdy tak jako jednou chtěl, takové hezké jako povídání a že jakože asi s málo kým jsem tak jako si toho toliko jako napsala, když to tak řeknu. A asi jakože i když jsem třeba až teďkon nějak ten Ondra přišel tak víc do toho mého života, takže jsem jako za to ráda, že od rána bežím, neviem odbočiť, upätý isté chyby. Ten istý deň vo vode telo ryby nenecháva žiaden tieň, predo mnou tma a za mnou tiež. To je tak polovica. Tam máme travný. No. Nebolo na dne jazera než nič, len ticho. Jak dlouho to tam může běžet Zdenda? 26, 27 hodin. To je dlouhé. Jsem nesmím. Tam to možná doběhnu dřív než on. To určitě. To je dobrý než vítěz. Tak já celou dobu můžu myslet na Zdendu, jak víš. Pořadatelé parku Sestupská Gryfindor se neděje. Počítá se první zachycení čípů na čas od 16 hodin, aby přišli až na... Takže... Co to je za... Na 6 stovek a je to. Já jsem 472. No. tak jedinky mám na věcí, jo? A není to vůbec tolik známých, jako bývávalo, že? A nebo se objevujeme víc na periferii. Aby tam byl něco těho. To je možné. A zelína s měsíčkem a s beta-karotenem. S měsíčkem? S měsíčky? Ne, s jedním měsíčkem. Stačí jít trochu. Si nás, prosím. Nemusíte, jak to já nevím, jak to bylo.
Je, ale to je ta market od Kuryho. To znamená, že Kury... Domov můj, kde domov můj, voda hučí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká. Při jednom ze seběhů nešťastně upadl a zemřel jeden z nás, Ondra Tatarka. Kdo Ondru znal, ví, že byl to velmi skromný a poctivý kluk. Zároveň byl to skvělý běžec a v minulosti se účastnil také V7 a stál na stupních vítězů. Ondra byl také pořadatelem Hostýnské 8. Prosím, uctěme jeho památku minutou ticha. Děkuji. Čaute. Počkej, a chceš kapusníky? Máš kapusníky? Ho mi to zastačí. Dobré, to bude. Čili? Už si hodinu. My si asi ještě tu kolu, ne? Dobře? Trošku ještě, to by mohlo být tady na kakání. Teďka jenom podráchám, ty pozoru. Pak budeš na rodné vsi. Chceš ještě něco? Rodné vsi? Ahoj. Tak čau. Tak jo. Tak budu s Radši bude takový dlouhý úsek, tak ti dám jeden. Bude ocet? No možná. A i Edgara, on je takový taky slaný trošku, není úplně. No to bude ještě podle mě problém, ale dobré. Tak jo, tak já jdu. Dobré, tak já tě nebudu zdržovat. Asi dobré. Máš dost vody? A co jíst? Jo. A čím si utří zadek? Jo. Máš pocit, že je to taky jako terapeutický prostředek trochu? Je. A myslím si, že nejenom pro mě, že tohle by byla otázka na většinu běžců. Nevím, jestli přímo otázka, před čím utíkáš, ale jako k čemu ten běh jim slouží, no. Já si myslím, že by se člověk jako dozvěděl plno věcí a možná, že i oni sami o sobě, kdyby nad tím víc přemýšleli. Kurva! Borci.
A ty nad tím přemýšláš? No často. I jsem k tomu vedena skrz jako své jako terapie, abych nad tím přemýšlela a spíš jako ten běh tam prostě tak jako se stalo, že to tam objevil a že tam je, ale myslím, že že spíš pro mě ta otázka, k čemu mi slouží přímo ta jako fyzická pohybová aktivita jako samotná, no. A to bude prostě nějaká jako asi pro mě nejhmatatelnější forma toho, jako cítit se unavená, cítit, že mě něco bolí, toho jako jak si uvědomit jako sebe. Taková jako nejjasnější, asi nejjednodušší. Ale právě jako, že je potřeba asi se cítit i v jiných jako aspektech, nejenom těch jako fakt těch nejsilnějších, je potřeba to tělo trošku navnímat i jinak, no. Všichni nemá kde. Ale zase na druhou stranu, kdyby nemáme příšlo, tak asi i na náměstí. Asi jo, no. Černé uhlí nebo Indiano? Aha, uhlí. Beru uhlí a Tam napiju kolik? se. 3? Ne, jedno, že je. Dvě si dávají, Ale to není. Ale jinak to není zle, si myslím. To je tak jako dobré. To je asi borka, no. To teda. Nevím, ale tak už to není Na daleko. to nekoukej, to už není daleko, přesně. A kolik máš teď, Hani? 69 skoro, takže to. Tak pá! Povedala by si o sebe, že jsi běžkyně? Asi jo, asi jsem běžkyně, tak jako dost běhám. Jo, jsem běžkyně. Taky jsem i cyklista teďkon, myslím si. Ale teďkon jsem indián, který podstupuje těžkou zkoušku. Ne. Tak povedala by si u sebe, že jsi dokonce ultraběžkyně? Ne, to ne, protože já neběhám ty dlouhé věci moc. Jenom jako občas. Já tak co nejvíc, takže jo, většinou ty horské maratony a něco delšího, toho tam mám jenom pár. Takže ultraběžkyně nebudu. Kolikrát teda podle těba musíš uběhnout nějakou ultra vzdálenost, aby si se mohla nazvat ultra běžkyňou? Je na to nějaký limit? To určitě není, ale asi to bude víc než jednou. Ale v tom případě by už taky byla ultraběžkyně, protože už mám určitě za sebou víc, jako teda v tom případě ultraběhu. Nad kolik je ultra? Nad 42 km. Tak toho už mám víc. No, tak asi budu i ultraběžkyně.
a něco slaného mám ti otevřít havlíky? Nechce se jíst vůbec, Kde ne? tu mám? Tak nechceš dostat aspoň trošku chlor ještě do sebe, cukr? Já mám To tu ti- a to už nějak musí jít, ne? Dobře. Tak radši Anebo- jo, radši jo. Máš náskok Jestli pěkný. teda, to je dobře, a, jestli mám. a pořád valíš pěkně, takže... No Ty nahoru jsi ty tam šlo. sejmula vařiku? My jsme si povídali se přestupu a Kača Kletar tam byla. Různého věku. To je tvoje netéř, jo, dobrý. Jo, já jsem si říkal. Maro, prosím tě, jaký jsou pocity? Krásný to bylo. Co čas? Spokojenost? Měl jsem po 17, jak jsem ti říkal na začátku, takže se pozdě. Ano. Jaké byly očekávání? Po 20, no to je krása, tak gratuluju. Takže zhůru, prosím, poslední stoupání. Tak, máme tady kamarády v cíli, kteří v tuto chvíli doběhli a jsou to Zdenovi, Kucí, Vojtěch a Pavel. 13 hodin 34 minut. Úžasný výkon, chlapci. Fantastické. Asi se to stane. Dívej na to. Jsem pečal s tím posledním kopcem, ještě tady jeden. No jo. Už vidívám, doprovodná vozidla vyhýbají. Můžeš si to hádat. Díky, Har. Ale naše pozornost je zaměřena na první ženu třídy. Ano, pojďte tady poslední byla kontrola. Úžasný fantastický výkon a Hrnková v tuto chvíli vyzvůjce postem 370 dobíhá do cíle. Načení červený koberec a je to tady! Čas! Výborně! Hanna Hrnková, první žena třídy, je to tady! Hanna Hrnková, současný čas. Žena 13 kilometrů, 9,5 tisíce lidí. Obrovská radost rodičů a samozřejmě velké emoce. Současný závod. Rozumíte si představ, že další 4 příběhy a zdravíme všechny, kteří právě tuto chvíli jsou v cíli. Zaměřujeme svou pozornost především ale na Hanu Hrnkovou, která v tuto chvíli dokončila svůj velký závod. Velké obětí také od Martina Mikloše, člena pořadatelského týmu, a my v tuto chvíli uděláme samozřejmě s Hankou krátký rozhovor. Jo, se mnou uděláš, ale já jsem takový sympatiák, podívej se. Já vím, že ty jsi plachá a rada utíká, že jo? Tak, Hani, jaký je potřeba síly? Já jsem strašně ráda, že tady jsem. Ty jsi ráda, že tady seš, jsme taky rádi, že tady seš, ale seš tady ve fantastickém čase. Co říkáš na svůj čas 13 hodin 35 minut? Není to zlé. Není to zlé, a byly nějaká jiná očekávání? Žádná. Trasa byla... To je moje první stovka v životě. To je tvoje první stovka v životě? Já jsem už tady byla, ale to bylo 100, takže dneska se to stalo. Dneska se to stalo a jsi první? Tak je to dobrý. Ale můžu tě obejmout? Tak pojď se. Takže obrovský potlesk pro Hanu Hrnkovou, která je absolutní vítězkou v kategorii žen. Jirku a také večerka Martina. Tady jsou i naši, Všichni mají časy 17 hodin nebo kolem 20 hodin. Hrnková Hanka, nejlepší žena v cíli, nádherný čas 13 hodin 35 minut. Tak přátelé, to je šup pěkný, úžasný. A je to. Takže čekáme na kratku klepáčovou druhou. Komu teď máváš? Takže zdravím v cíli, krásný výkon.
We